Děkuji, já jsem velmi rád, že na naši programovou konferenci do Olomouce dorazil i pan Robert Fico, předseda strany Smer. My máme se stranou Smer velmi úzké kontakty, občas nás také pojí podobný osud. Koneckonců dnes o tom také byla řeč na naší programové konferenci. Dovolte mi už jenom velmi stručně, abych se vyjádřil k tomu dnešku, k tomu, co dnes sociální demokracie zažila na programové konferenci, jaké procesy a co jsme dnes odstartovali. První věc, která je velmi důležitá, my jsme dnes zahájili debatu o změnách našeho střednědobého programu. O to, jakým způsobem reagovat na situaci, kdy sociální demokracie volby sice vyhrála, ale zůstala v opozici. Máme tady vládu, která provádí velmi ostrou pravicovou politiku, se kterou v žádném případě sociálně demokratická strana nesouhlasí a určitě souhlasit nebude. Naším cílem je, abychom byli programovou opozicí, abychom pouze nekritizovali, abychom předkládali programové alternativy. A dnes jsme chtěli zahájit právě tu debatu o tom programu, o těch programových alternativách. Druhý důvod, proč jsme se dnes sešli, bylo, abychom podtrhli důraz senátních a komunálních voleb. Sociální demokracie má ambici vyhrát senátní volby. Máme ambici získat většinu pro sociální demokracii v Senátu. Ale není to kvůli tomu, abychom vetovali každý návrh zákona, který vláda předloží. Pro nás je mnohem důležitější, abychom Senát otevřeli jako fórum debaty. Debaty nad všemi opatřeními, které vláda předkládá. Diskuze nad vládní politikou. Máme velkou obavu z toho, že vládní většina v poslanecké sněmovně takovouto otevřenou diskuzi ve skutečnosti nechce, ve skutečnosti ji nepřipustí. A pro nás je velmi důležité, aby všichni občané, kterým se nelíbí kroky této vlády, aby měli šanci tyto své názory prostřednictvím volených senátorů prezentovat, alespoň na půdě Senátu, pokud dnes v poslanecké sněmovně ta vládní pravicová většina diskuzi omezuje, tak, jak jsme to zažili tento týden. Vy víte, že jsme tento týden chtěli debatovat o situaci zaměstnanců veřejného sektoru, chtěli jsme debatovat o zahraniční politice, chtěli jsme debatovat o zahraničních zakázkách, ani jednu diskuzi nám vládní většina neumožnila. Jestliže sociální demokraté zvítězí v senátních volbách, bude to znamenat, že se posílí vyjednávací pozice vůči vládě a budeme schopni lépe ovlivňovat takové zásadní kroky, jako je například důchodová reforma. Dnes jsme schválili jednoznačné poselství vůči občanům České republiky. Jasně popisujeme, proč je důležité, aby lidé přišli k senátním volbám, protože teprve po těchto senátních volbách se Senát může stát skutečnou pojistkou. O něm se jako o pojistce už mluvilo několikrát v minulosti, ale on se může stát skutečnou pojistkou, pokud bude mít jinou většinu, než má poslanecká sněmovna. Děkuji.